Dobrý den, milé kolegyně a milí kolegové. Dovolte mi, abych vás jménem Národního pedagogického institutu a projektu SIPO přivítala na dnešním webináři, který má podtitul Péče o žáky s podpůrnými opatřeními a je určen především začínajícím učitelům, tedy učitelům, kteří jsou na začátku své profesní dráhy. Dnešní webinář doplňuje předchozí témata webinářů, která jsou vždy nahlížená očima začínajících učitelů a která pro vás připravuje tým aktivity začínající učitel projektu SIPO. V tuto chvíli už mi dovolte, abych představila průvodce dnešním tématem a těmi jsou paní Věra Šimečková, ředitelka Tyršovy základní a mateřské školy v Plzni. Dobré odpoledne. A pan Libor Skala, ředitel Masarykovy základní školy v Újezdě nad Lesy. Dobrý den. Hezký podvečer. Na začátek mi dovolte jednu otázku, ke které mě dovedla právě téma, podtitul dnešního webináře. A to je, proč by se vůbec měl začínající učitel zajímat o žáky s podpůrnými opatřeními. Napadá mě, jestli to za něj třeba nemohou řešit jiní kolegové nebo starší kolegové. Tak já bych s dovolením začal. Pochopitelně, že to za něj můžou řešit starší kolegové, případně výchovní poradci, ale pokud se chce začínající učitel naplno zapojit do chodu školy a být plnohodnotným učitelem, tak se prostě tomu nevyhne a věnovat se musí všem žákům, pochopitelně bez rozdílu. Jestli mě chce Věrka doplnit? A já tě doplním určitě. Potom se může samozřejmě stát, že ta podpůrná opatření potřebuje žák třeba jen ve vašich předmětech, a potom tedy není nikdo jiný než právě vy, kdo mu je musí poskytnout, nebo by měl. Super, děkuju vám a já už vám předám slovo v tuto chvíli a nasdílím prezentaci. Já vás vítám teda v dnešní magické odpoledne 22.2.2022. Skutečně oceňujeme, že trávíte čas s námi a třeba nejste na svatbě někde, protože dneska se to vložně nabízí. Na tomto slajdu vidíte témata, kterým se budeme dneska věnovat a my vás provedeme vlastně celým tím procesem práce se žáky s podpůrnými opatřeními od okamžiku, kdy vlastně u žáka rozpoznáme nějaké to oslabení výkonu a potřebu tedy toho podpůrného opatření přes komunikaci se školním poradenským pracovištěm, se školským poradenským zařízením, s rodiči žáka, přes vlastně orientování se v doporučení z poradny až po takový ten nejvyšší level, což je třeba práce s asistentem pedagoga. Poprosím o další slide. Tak to už si s dovolením vezmu já. Tak i já vás všechny vítám a pojďme rovnou do tématu. Takže my jsme si to s Liborem připravili tak, aby to mělo úplně posloupnost, to znamená od té chvíle, že se vám ve třídě vyjeví děcko, žák, který má nějaké obtíže a vy se v tom potřebujete vyznat. Je tedy, prvně poznáte, že třeba děcko zaměňuje písmenka, píše je stranově obráceně, neudrží pozornost, neorientuje se v prostoru, má nějaké tělesné potíže, je tam nějaká porucha chování, neumí se soustředit, je hyperaktivní a tak dále a tak dále. Všichni to známe. A teď tedy jste zadiagnostikovali, že teda ve třídě máte někoho, kdo asi úplně se nemůže tak plně soustředit na vzdělávání a potřebujete mu nějak pomoci. Vy jako začínající učitelé určitě prvním krokem bude, že půjdete buď za třídním učitelem, pokud to tedy samozřejmě nejste rovnou vy, nebo za svým uvádějícím učitelem, zkonzultujete s kolegy obtíž, kterou máte se žákem, to, co jste navnímali, určitě dříve, než půjdete za rodiči, všechno zkuste zkonzultovat u vás ve škole, jestli tyhle věci konzultujete s vedením školy, s výchovným poradcem, s metodikem primární prevence. Prostě vyhledejte co nejširší platformu, na které můžete ten svůj úsudek nějakým způsobem ověřit. Dobré je i se zeptat kolegů, kteří daného žáka také učí, jestli mají obdobné potíže, jestli se jim žák jeví podobně. Takže určitě na tom domácím hřišti začít. Potom vlastně je potřeba, abyste tuhle tu věc začali konzultovat s rodiči. A to je určitě velmi tenký led,
A tady bych doporučovala, aby když budete začínat se připravovat na konzultaci s rodiči, za chvilenku o tom bude mluvit Libor, tak opravdu si ověřit u všech kolegů, jak se jim s daným žákem pracuje, nazbírat co nejvíc informací o žákovi a potom tedy Libor bude povídat, jak dál. Ještě jestli můžu poprosit další slide. Tak a je to tady. Vlastně to, co jsem popsala velmi stručně, tak tady se jedná o školské poradenské pracoviště. Tohle školské poradenské pracoviště by měla mít zřízeno podle zákona nebo na základě vyhlášky 72 z roku 2005 by měla mít zřízeno každá škola. A to v minimálním obsazení, a to je výchovný poradce a metodik primární prevence. Samozřejmě do tohohle školského poradenského pracoviště může, pokud škola disponuje, patřit i speciální pedagog, případně psycholog, sociální pedagog a třeba klinický logoped, pokud škola má. Takže to je na vysvětlení, co to je školské poradenské pracoviště a kdo do něj spadá. Ty pravomoci tohohle školského poradenského pracoviště jsou především o tom, nebo to stěžení jejich působení je v tom, o čem jsme mluvili. Oni by měli včas pomoci zajistit toho žáka, který má potíže, konzultovat, vytvářet podporu vám, jakémukoliv dalšímu vašemu kolegovi. Měli by vlastně jaksi manažerovat toho žáka se speciálními vzdělávacími potřebami, ale i žáka nadaného. Ty žáky by měly pomoci podpořit a vlastně tím pádem by měly podpořit i vás. Měly by tvořit nějaké preventivní programy, nějaké intervence ve třídě. Oni jsou ti, kteří spolupracují se školským poradenským zařízením, ať už je to třeba pedagogická poradna nebo je to speciálně pedagogické centrum, OSPOD a tak dále. Oni vlastně by měli řešit výchovné problémy v té škole nebo pomoci je řešit. Oni by měli mít na starosti kariérové poradenství a další věci. Tak to je v kostce, aby jsme se zorientovali i v tom, kdo vlastně tyhle věci v rámci školy má na starosti. A teď už jsme tedy se vracíme k tomu bodu, kdy jsme diagnostikovali nějakým způsobem, jsme si zmonitorovali žáka, zkonzultovali jsme to s kolegy, s výchovným poradcem, se školským poradenským pracovištěm. A teď je na nás, pokud jsme zvláště v roli třídního učitele, nebo učitele, který má s daným žákem tyhle potíže, abychom se sešli s rodiči. A tady už přidávám slovo Liborovi. Tak, já vám děkuji. Myslím, že pokud se rodiče budou tvářit takhle, tak s nimi můžete komunikovat, jak chcete, bude všechno jedno. Jak komunikovat s rodiči žáka v roli třídního učitele? Což je pochopitelně složitější a samozřejmě budete s nimi komunikovat určitě víc, než kdybyste třídní učitel nebyl. Vše je dobré samozřejmě konzultovat s výchovným poradcem, který se, nebo je žádoucí, když se schůzky také zúčastní. Co se týká pozvání na tu schůzku, tak si myslím, že v úvahu připadají dvě možnosti. Buď to jim zavolat, anebo zvolit e-mail. Ale musíme se připravit na to, že pro rodiče je tohleto téma poměrně citlivé. Že jejich dítě má nějaký problém, že by ho měli vzít do poradny, do toho školského poradenského zařízení. Takže se může stát, že s vámi třeba budou diskutovat, budou se vyptávat a tak dále. Takže já osobně si myslím, že je lepší zvolit e-mail, protože tam si můžete rozmyslet tu odpověď, máte čas na reakci, nemusíte odpovídat hned. Pochopitelně, že ta schůzka nebo ta komunikace přímo o vlastně té situaci toho žáka, o jeho práci ve třídě je vhodná v podstatě jenom osobní schůzka, nebo teda nedej bože v případě nějaké pandemie, tak online, ale určitě tohle neřešte po telefonu, tohle neřešte po e-mailu nebo nedej bože po nějakých zprávách. Když k té schůzce dojde, co tedy vaší účasti, co by třídního učitele, případně netřídního učitele a toho výchovného poradce, tak na té schůzce určitě se snažte pochopitelně vytvořit atmosféru bezpečí, věcným tónem, popište, co se v hodině děje. Rodičům popisnou zpětnou vazbu. Jasně rodiči sdělte,
proč by měl s žákem do té poradny zajít. Musíte ho namotivovat, aby do té poradny šel, protože to je v podstatě začátek poskytování toho podpůrného opatření. Poprosím o další slide. Pokud jste v roli běžného učitele, tak je samozřejmě ideální, když to vše vyřizuje ten třídní učitel ve spolupráci s tím školním poradenským pracovištěm. Ale pokud to na toho třídního učitele delegovat nemůžete, tak pochopitelně je to na vás. A je to třeba v případě, když žák má evidentní problémy v matematice, vy žáka učíte matematiku a třídní učitel je třeba češtinář nebo dějepisář, tak je pochopitelné, že té schůzky se zúčastnit musíte. Samozřejmě je nicméně vhodné, aby se třídní učitel té schůzky zúčastnil, protože ten toho žáka konec konců zná nejlépe. Zas na druhou stranu, ale nesnažte se, aby to působilo třeba na ty rodiče, že máte nějakou velkou množstevní převahu. Takže pochopitelně, když přijdou rodiče oba, tak je ideální, když jste dva nebo teda tři. Když by přišel rodič sám, tak je to zase trošičku složitější situace. Tak, já tedy poprosím o další slide. Tak, a to je teda zase záležitost Věrky. Máš vyplej mikrofon. Školácká chyba. Takže tady vidíte další zkratku. ŠPZ v té pedagogické hantýrce nebo zkratce je školské poradenské zařízení. Do toho spadá pedagogicko-psychologická poradna a samozřejmě i speciálně pedagogická centra. Ať už jsou to pro sluchově postižené, zrakově postižené a tak dále. Takže samozřejmě podle toho, jak v dané lokalitě je máte nastavené. Tak, tady je důležité vědět, že školské poradenské zařízení dává přes vašeho výchovného poradce, vy když se domluvíte s rodičem, rodič si zajde do školského poradenského zařízení, třeba do pedagogicko-psychologické poradny, získá tam, což je tady velice heroický kousek, termín na vyšetření, tak pedagogická poradna nebo speciálně pedagogické centrum posílá do školy dotazník. Za chvilečku k němu bude mluvit Libor, protože i to jsme si říkali, že by bylo fajn, aby jsme vám ukázali. A rodina vyplňuje také svůj dotazník pro rodiče a poradna ve chvíli, kdy žáka našeho vyšetří, tak ve většině případů kontaktuje školu a řeší s ní ta navrhovaná podpůrná opatření. U nás ve škole, my jsme malá škola, tak přímo to třeba komunikuje se mnou jako s ředitelkou školy nebo s výchovnou poradkyní. My řekneme, v případě třeba žákovi navrhnou asistenta pedagoga, tak ten pracovník toho školského poradenského zařízení potřebuje vědět, na kolik hodin toho asistenta potřebujeme, jestli je to pro nás schudná cesta, jestli o takové podpůrné opatření stojíme a tak dále. Takže oni s námi potom většinou telefonicky nebo pod nějakým kódem, který přidělí danému žákovi, tak i e-mailem, řeší to navrhované podpůrné opatření. Pokud my ho schválíme, tak potom přichází do školy doporučení právě toho podpůrného opatření. A to už vám ukáže Libor, jak to vypadá. Tak, předtím ještě než přijde to doporučení z té poradny, tak obvykle tedy třídní učitel ve spolupráci s těmi ostatními učiteli pošle do té poradny předem tedy, než tam ten rodič s tím dítětem přijde, takovýto školní dotazník, v tomto případě pro druhý stupeň základní školy, který jsem vám naskenoval, doufám, že vás to neodradí. Má to tedy 7 stránek. Opravdu se nebudeme zabývat každou tou kolokou zvlášť, ale jenom abyste měli představu, jak takový dotazník může vypadat. Je to tedy pedagogicko-psychologická poradna pro Prahu 9. Pochopitelně, že jiná ta poradna, jiné to zařízení může mít ten dotazník trochu jiný. Pokud jste třídní učitel, a je tedy ve vaší kompetenci poslat ten dotazník do té poradny, někde to může dělat třídní učitel na některých školách výchovní poradce, tak si hlavně dejte pozor, abyste to poslali tak, jak se to posílat má. Ono to bohužel nejde jenom vyplnit, ať už na počítači nebo v ruce,
třeba naskenovat a poslat. Nebo pokud to vyplňujete na počítači, tak prostě poslat. To bohužel zase kvůli GDPR nejde. Takže se to většinou posílá do té poradny nějakým způsobem zašifrovaně, přičemž ten kód se sděluje po telefonu nebo posílá SMS-kou. Případně, ale to bych vám samozřejmě nedoporučoval, to znám samozřejmě jenom z doslechu, tak se třeba můžete dohodnout s tím poradenským zařízením a pošlete si to přes soukromé maily, ale opravdu přes školní nebo přes ten oficiální e-mail toho zařízení poradenského to nejde. Tak poprosím o další slide. Opravdu jenom tak velice do toho vstoupím, jestli můžu. Určitě, tady teda Libor vám sdělil, že vlastně jedna cesta je posílat zašifrovaně, druhá cesta je posílat přes datovou schránku, záleží, jak to máte domluvené s poradnou, a nebo my to tedy nosíme osobně. No, mě taky napadlo, že to vlastně můžete přinést osobně, no. Tak jinak tady vidím nějaké připomínky v chatu. To vlastně nevím, jestli zaznělo, že můžete teda ty dotazy psát do toho chatu a my vám na ně zodpovíme buď to v průběhu prezentace, anebo po skončení. Ano, tady píše, že také odesílají datovou schránkou, tak skvěle. A pak je tady dobrý den, kdy se vyplňuje plán pedagogické podpory, budeme o tom mluvit, takže určitě na to dojde. Tak, nebudeme to probírat, samozřejmě vztahy dítěte s vrstevníky, chování dítěte k vyučujícím, tady máte možnosti. Takže to není zase až tak nic složitýho, poprosím o další slide. Projevy ve výuce matematiky, pochopitelně se rozebíjejí především ty hlavní předměty, zdravotní nápadnosti, potíže dítěte. Pak je taky důležitá pochopitelně spolupráce rodičů se školou. Poprosím o další slide. A dosud realizovaná opatření v rámci přímé podpory žáka. Zase můžeme další slide. Tady jsou potom rozebrané jednotlivé předměty. Český jazyk, matematika, cizí jazyk. To asi opravdu není nejnutnější, aby jsme se tím zabývali. A na závěr tedy, kdo vyplnil podpis, dotaz, jak úplný začáteční podporná opatření se mohou týkat i nadaných žáků, budeme taky o tom mluvit. Možná bych se tě, Věrko, teďka zeptal, jestli se o moc liší třeba takový dotazník, který vy posíláte do poradny. Od toho, když co posíláme do poradna, protože my jsme školou neúplnou, to znamená s prvním stupněm a s mateřskou školkou, tak v podstatě ten dotazník je samozřejmě pro první stupeň jiný, nejsou tam všechny ty známky a je tam i, tady vidím, že máte kolonku, kde sdělujete, jo, skvěle. Jo, vesměs je to podobné, ale strukturované trošičku jinak. Ale. A ještě bych teda využil, že seš u slova, co všechno patří do popisu obtíží žáka nebo dítěte, pokud je ještě v mateřské škole třeba? Tak to předpokládám teda, že samozřejmě paní učitelka nějaká z mateřské školky, tak tam je určitě, jsou potíže v koncentraci žáka, v nějaké hyperaktivitě, soustředění se na práci, nějaké zrakové rozlišování, nějaká orientace v prostoru, logoporické věci zásadnější. Je tam i třeba to, že vlastně děcko se nesoustředí plně na danou práci, má chudou slovní zásobu. Teď mi honem ještě nějaké jako dysfunkce, které byste vnímali, jakoby řečové, nějaká dysfázie, dyslálie, takovéhle věci tam určitě patří. Je tam i, když bychom si řekli, že opravdu dítě předškolák, jako intenzivně slyšíte, že neumí poskládat větu. Jinak samozřejmě malé děcko kolem 3-4 let, tak tam předpokládáme, že nějaký rozvoj ještě nastane. Ale potřebujeme, když to úplně vezmete tím zdravým selským rozumem, potřebujeme mít prostor na něj působit. To znamená, že když to děcko s námi nespolupracuje, vlastně chviličku neposedí, není možné, abychom s ním nějakou činnost vůbec začali, tak tady už asi zřejmě teda se bude nějaká porucha pozornosti. Ta porucha pozornosti může být teda ADD nebo ADHD, buď může být s hyperaktivitou nebo bez ní. Děcko prostě nedokáže u ničeho setrvat. Tak asi tyhle ty věci. No. Ale nějaký korektní úchop, ještě nějaký logopedický věci, to všechno se docvičí, jo? Takže
samozřejmě pokud jako cítíte, že nerozumí pojmům, jo, nerozumí instrukcím, tak tam už to může signalizovat, signalizovat teda nějaký problém, nebo i jako náročná třeba hrubá motorika, jo, ta jemná se samozřejmě ještě rozvíjí, ta je v procesu, ale ta hrubá už by být měla vyvinutá. Mluvím teda o předškolácích samozřejmě. Tam je fajn, když se vám potom podaří nastavit pro tu mateřskou školku, pro ty předškoláky nějaký screening školní zralosti. Nastavit si spolupráci s nějakým školským poradenským zařízením, aby vám ideálně, my jsme před Vánocema měli v naší mateřské školce, tak nám proběhl kompletní screening všech předškoláků, aby se teda případně vychytala nějaká školní nezrhlost. Jo? Tak, děkujeme. Pardon, a ještě když je to mladší, je to moje téma, když je to mladší děcko, tak tam to musí teda opravdu být jako takové hodně křiklavé. Jo? S tím dětskem se nedá pracovat, nic, jakoby, když to řeknu úplně hloupě, nic v něm jakoby nezůstává. Jo? Tak je potřeba to začít řešit s nějakým odborníkem a to jsou právě sporadny. Když tak, Věrko, koukal jsem, že je v chatu poměrně hodně těch dotazů, tak když tak se můžeš na to klidně teďka zaměřit. Tak, poslali jsme tedy, podařilo se nám přesvědčit rodiče, aby objednali dítě do poradny, odeslali jsme dotazník, přijde nám doporučení z poradny a podíváme se, jak si s ním poradit. Určitě se neobávejte a nestyďte se požádat o pomoc výchovného poradce, pochopitelně, to je především jeho práce, vyznat se v tom doporučení z poradny. Třídního učitele, pokud nejste třídní, samozřejmě se nabízí i uvádějící učitel nebo prostě jakéhokoliv jiného zkušenějšího kolegu. Pro učitele je nejpodstatnější bod 3, podpůrná opatření metody výuky. Dostaneme se k němu. Teď tady máme jedno konkrétní doporučení z porady naskenované na dalším slajdu. Děkuju. Tak, vidíte, že tam bude poměrně četná cenzura, protože tam je spoustu věcí, které vám prostě ukázat nemůžu. Takže pro vás je pochopitelně podstatné jméno a příjmení žáka. Pak tedy stupeň, převažující stupeň podporného opatření, to je to číslo 2. A pak, co je pro vás vůbec nejdůležitější, především když jste třídní, tak to jsou ty dvě šipky. Ta červená šipka, ta značí, jestli žák má individuální vzdělávací plán nebo nemá. Pokud jste třídní, tak bude na vás ho vypracovat a pokud jste na druhém stupni, tak vlastně ho vypracovat ve spolupráci s těmi ostatními učiteli. Pokud třídní nejste a to dítě učíte a ten individuální vzdělávací plán se týká i vašeho předmětu, pak budete muset tedy pár těch věd k tomu svému předmětu napsat. Podstatné je to, co je u té modré šipky, tam jsou tedy metody výuky, takže s těmi byste se měli seznámit. Na některých školách je to dokonce i udělané tak, že ten třídní učitel vlastně seznamuje s metodami výuky ty ostatní učitelé, které toho žáka učí oproti podpisu. Že vy mu vlastně podepíšete, že jste s ním byli seznámeni, on vám třeba dá ty metody výuky vykopírované a vy mu pak svým podpisem stvrdíte tedy, že jste se s ním seznámili. Je to, řekl bych, lepší, tak nějak, aby ta škola byla jako krytá, že třeba případné inspekci může doložit, že opravdu s těmi žáky, s těmi podpůrnými opatřeními pracuje. Tak poprosím, další slide. A té tabulce, u které je ta červená šipka, tak v té by se měl vyznat výchovný poradce. Ta pro vás zas až tak důležitá není. Tady je třeba uvedeno, že žák má napsaného asistenta pedagoga na 25,5 hodiny týdně. Dost často se liší, tam vpravo na tom řádku, kde je ta červená šipka, tam máme od do, tak dost často se liší od kdy do kdy má napsaného toho asistenta pedagoga oproti tomu od kdy do kdy platí to doporučení. Ale to je zase věc, kterou vyhlídat nemusíte, to musí zase hlídat ten výchovný poradce. Tak, další slide. Děkuju, tady už je to trošičku pro vás užitečnější. Je to teda jiné doporučení z poradny, jsou tam jiná podpůrná opatření. To, co u té červené šipky, to se vás zase až tak dalece netýká, to je předmět speciálně pedagogické péče, což v tomto případě je jedna hodina týdně se speciálním pedagogem. Ale co se vás týká, tak je, nebo je to ta tabulka, u které je ta modrá šipka. Takže pokud jste učitel češtiny, tak vidíte, že máte nakoupit pro toho žáka didaktické pomůcky pro výuku čtení a psaní v hodnotě 1000 korun. Těch 1000 korun vidíte
druhý sloupec zprava na tom řádku, který je označený tou modrou šipkou. To je ta tisícovka. A potom je to B3, 02, 01 a 01. Pokud učíte žáka matematiku, tak mu rovněž můžete nakoupit pomůcky v hodnotě 1000 korun a je to tedy na tu matematiku, je to vlastně ten řádek pod tím. Zase máte tam ty datumy od kdy do kdy, ale pochopitelně, když tu pomůcku nakoupíte, tak ji můžete používat i potom, ta vám zůstane, to pak nemusíte vracet. Jo, můžete třeba i dostat peníze na to, abyste pro žáka koupili notebook. Taky. Tak a já není to problém. Tady, když máme tu červenou šipku, předmět speciálně pedagogické péče, na to totiž navazuje hned tady jeden dotaz. Jak se realizuje hodina se speciálním pedagogem, když škola nedisponuje speciálním pedagogem? Tadyhle ty hodiny opravdu musí učit speciální pedagog a proto je tady ta spolupráce se školským poradenským zařízením, kdy oni vám volají, jestli můžou žákovi napsat předmět speciálně pedagogické péče, jestli ho jste schopni naplnit. Proto je tady důležité, aby výchovný poradce Chile komunikoval se školským poradenským zařízením a tahle ta podpůrná opatření vykomunikoval dříve, než jsou černé na bílém v tom doporučení. Protože jakmile jsou v doporučení, tak už se musí realizovat. A pak teda má samozřejmě škola povinnost toho speciálního pedagoga sehnat. To tam bylo vlastně dotaz četu, jestli to škola musí akceptovat to podpůrné opatření, když ho předepíše poradna. Jo, takže musí, že ho má předepsat. Tak, musí, ano, musí. Opravdu, pokud poradna jde jakoby proti té škole, škola tvrdí třeba, učí se třeba matematika Hejného na prvním stupni a poradna tvrdí, že žák matiku Hejného nezvládne a že je potřeba ho učit podle matematiky běžné a škola by s tím nesouhlasila, tak je prohrávající ta škola. Prostě to doporučení školy. Zadělává se ta škola celkem na problém. Ano. Tak, zahledl jsem pedagogická intervence dotaz, dostaneme se k tomu. Poprosím o další slide. Tak, tohle se vás týká, pokud jste třídní učitel a ve vaší škole má toto na starosti třídní učitel. Někde to může být výchovný poradce. To doporučení z poradny vám musí rodič podepsat. Na dvou místech, modrá a červená šipka vždycky. Datum převzetí doporučení, modrá šipka, červená, informovaný souhlas rodiče, že s tím tedy souhlasí. Rodičům přijde něco podobného domů, to je zpráva z poradny a tam nejsou ty věci, které se týkají té školy, ale je to vlastně jakoby výsledek toho vyšetření a ty metody výuky zase srozumitelné pro ty rodiče. Samozřejmě tam nejsou ty různé tabulky a kódy a tak dále, to rodiče nezajímá. Takže tyhle ty dva datumy určitě s tím, že na tom spodním řádku, já jsem to měl zakrytý teďka příspěvkem z chatu, vyjádření informovaného souhlasu rodiče, ano, ne, s výhradami ještě se mi nestalo, jsem rok působil jako výchovní poradce, taky v minulém školním roce ještě se mi nestalo, že by to rodiče podepsali jinak, než by zakružkovali to ano. Pokud má žák individuální vzdělávací plán, tak tedy rodič zakroužkuje i to ano, že teda souhlasí s vypracováním toho individuálního vzdělávacího plánu, pokud ne, nic podepisovat nemusí. Na co si dát pozor? Ten popis musí být později, než je datum, kdy to doporučení přijde z poradny a dříve, vlastně nejpozději v den, kdy to doporučení ta škola má začít poskytovat. Takže nemůžete to podepsat předtím logicky, než to přijde do školy, ani potom, co to podpůrné opatření má škola žáku podepisovat. Samozřejmě datum tam můžete napsat, jaký se vám hodí, že to ne úplně jako jednoduchý ty rodiče přimět, aby to doporučení podepsali, aby do té školy přišli. Tak, poprosím o další slide. Já s dovolením tady zůstanu, protože tady máme zajímavé dotazy v chatu. Takže, co je to, prosím, pedagogická intervence? Pedagogická intervence... Dostaneme se k tomu, jo? Jo, k tomu se dostaneš, výborně. Jo, jasně. A pak tady máme, co když rodiče na speciální pedagogovi trvají, ale škola nedokáže sehnat na tak krátký úvazek speciálního pedagoga. Nemůžou na něm trvat, pokud to nenapíše poradna a pokud to poradna napsala a vy ho nemáte, tak je tam někde chyba v komunikaci výchovní poradce školské poradenské zařízení. Ale... tady je, co jsme malá, málo třídní škola speciálního pedagoga jsme opravdu nesehnali. Nejlepší cesta je někoho z vás nechat vystudovat. Jo, protože je potřeba si uvědomit, že s tímhletím, s touhletou potíží se budete potýkat i do budoucna a ta škola by měla předcházet těmhle
těmhle potížím. Takže tady by měla asi paní ředitelka nebo pan ředitel by měl nějak strategicky uvažovat a nějakého speciálního nebo nějakého kolegu nechat vystudovat jako speciálního pedagoga a máte klid, jo. Takže to je velká rada, abyste prostě ve svém týmu někoho měli. Aby to byl prostě kmenový učitel, který částečně může plnit roli teda speciálního pedagoga. A tadyhle teda mám chlapce ve 6. třídě, který se nedokáže vůbec soustředit. Každý pokyn mu musím několikrát opakovat soustavně. Já si poprosil, když tak věřit v tom četu, protože to je poměrně dlouhý příspěvek, který jsem ho četl. Jo? Jo. Tak já se k tomu určitě se k tomu dostanu, jo? Ne. Tak, jak se vyznat v podpůrných opatřeních? Tady teda bude i ta pedagogická intervence, ona tady napsaná není, ale určitě zmíním, když byl ten dotaz na ní. Takže podpůrné opatření prvního stupně, to vlastně stanovuje škola a to je tedy ten plán pedagogické podpory, ke kterému se dostaneme za chvilku. Všechno ostatní jsou podpůrná opatření druhého až pátého stupně, nejčastěji se na školách vyskytují druhého a třetího stupně, občas tedy i čtvrtého, pátého, opravdu už jenom v nějakých speciálních školách. Těch podpůrných opatření je celá řada. Předmět speciální pedagogické péče, to je teda ta hodina dvě týdně s tím speciálním pedagogem. Úprava obsahu vzdělávání, například žáci s odlišným mateřským jazykem můžou třeba mít hodinu, dvě, tři i týdně češtiny navíc. Asistent pedagoga, snížení počtu žáků ve třídě, další pedagogický pracovník, tak to už je opravdu při těch nejvyšších stupních těch podpůrných opatření. Školní psycholog, tak to je celkem, řekl bych, v dnešní době takřka nutnost mít školního psychologa. My třeba máme 3, ale my jsme velká škola, my máme 1100 žáků. Ten školní psycholog obvykle bývá napsaný na nějakého žáka, ale pochopitelně, že využívat ho můžou i všichni ostatní žáci. Dost často se přistupuje taky na základní škole na druhém stupni osvobození od druhého cizího jazyka. Jo, dokonce jsem i zaslechl takové úvahy, že by se na základní škole měl učit jenom jeden cizí jazyk. Takže učitelé, kteří mají vystudovanou třeba němčinu nebo ruštinu, tak pomalu se schání místo už někde jinde. Já si teda myslím, že k tomu nedojde, ale pokud opravdu žák má co dělat, aby zvládl ten jeden cizí jazyk, občas i češtinu, tak samozřejmě, že ten druhý cizí jazyk je pro něj už opravdu zbytečnost. Takže takových žáků máme poměrně hodně, asi 10 momentálně, takže je vždycky dáme dohromady a mají třeba hodinu češtiny v okamžiku, kdy jejich spolužáci mají třeba němčinu nebo ruštinu. Pomůcky už jsme probírali. No a co se týká té pedagogické intervence, tak to je v podstatě doučování. Pedagogická intervence rovná se doučování. Ale tuším, že od začátku roku 2021 poradny pedagogickou intervenci už nepředepisují. Pouze a jenom doporučují. A především ty pedagogické intervence jsou už v podstatě kompletně nahrazeny tím doučováním z toho národního plánu obnovy. Což je teďka vlastně aktivita MŠMT, aby se nějakým způsobem vyrovnaly ty rozdíly způsobené tou distanční výukou. Takže pedagogická intervence teďka už jenom doporučovaná z poradny a mám pocit, že teďka už to ani moc není. Tak, poprosím o další slide. A to je zase záležitost Věrky. Tak, poradně se podívej tady na ten aktuální dotaz, protože ten se bude týkat tebe. A já tedy teďka tadyhle, jak teda vlastně v rámci školy toho našeho žáka s podpůrnými opatřeními. Takže my jsme ho identifikovali, už jsme ho poslali do poradny, teď máme doporučení, už se vyznáme v doporučení, ale prostě máme tam toho žáka a je potřeba, abychom mu ta podpůrná opatření poskytli. Nesmí se stát podpůrná opatření pouze formální věcí, že napíšeme IVPčko a tím to končí individuální vzdělávací plán a tím to končí. Je potřeba si za cíl dát vlastně tomu žákovi co nejvíc usnadnit vzdělávání, dát mu podporu takovou, aby i pro něj to vzdělávání bylo radostné a mohl se ho účastnit. Takže samozřejmě především musíme respektovat doporučení školského poradenského zařízení. Tady na tom by se mohli zákonní zástupci točit, protože tak, jak tady píšete v tom chatu, je to opravdu tak, že rodiče dostávají svoje doporučení, kde mají přesně napsáno, co by asi tak jako měli se svým dítětem dělat doma. Škola dostává svoje
A tady jak píšete, že to my nepodepisujeme převzetí, ale podepisujeme, že rodič souhlasí s podpůrnými opatřeními, která poskytujeme tomu žákovi a že mu vypracujeme IVPčko. Jo? Takže cokoliv vlastně dneska s dítětem děláme jinak, než je standardní, tak by o tom zákonný zástupce měl vědět a v těchto věcech tedy stvrdit i podpisem. Takže ne převzetí doporučení, ale to, že s dítětem budeme pracovat. Tak, vytvořte pro žáka plán pedagogické podpory či IVPčko. Takže plán pedagogické podpory děláme pro žáka v podstatě ve chvíli, kdy zaregistrujeme, že se něco okolo žáka děje nestandardně, tak se scházíme s výchovným poradcem nebo s jeho dalšími vyučujícími. A ta forma toho plánu pedagogické podpory je absolutně na škole. Ona v podstatě může být i ústní. Prostě musíme se domluvit, co pro toho žáka uděláme dříve, třeba než ho posleme do poradny. Nebo má žák třeba jenom stupeň podpůrného opatření 1 a tak tam mu vytváříme. Je to v podstatě o tom, že se zamyslíme nad tím dětskem a zkusíme vymyslet, co pro něj udělat, aby se mohl vzdělávat, aby jsme nějaký posun u něj zaznamenali, aby jsme mu pomohli odstranit nějaké specifické poruchy. Prostě jsme tady od toho, aby jsme těm dětem pomohli, takže hledáme tu cestu a to je ten plán pedagogické podpory. Rozhodně se to nesmí stát nějakým formálním dokumentem. Není nikde předepsáno, jak má vypadat. Má to být prostě živej dokument, který pomůže tomu dětsku. Je potřeba se seznámit s úlevami pro toho žáka. Vy jako třídní učitel nebo učitel, ve kterém se realizují podpůrná opatření, máte být odborník na to děcko. To znamená, že vy máte vědět, nesmíte zapomenout, že ten žák potřebuje víc času na vypracování úkolu, že potřebuje pomoc s přečtením zadání, že potřebuje zkrátit práci, že to potřebuje mít napsaný větším fontem, a tak dále. To jsou vlastně věci, na které bychom neměli zapomenout. Ale zároveň jste vlastně jakýmsi manažerem toho děcka, pokud jste teda třídní učitel, vy byste měli vlastně na pedagogických radách, při schůzkách s ostatními učiteli, nebo prostě i když se sejdete s učitelem na chodbě o tom děcku prostě mluvit a vlastně jim připomínat. Oni, když jdou do té hodiny třeba fakt jenom jednu hodinu týdně, tak se fakt může stát, že zapomenou, že to děcko má podpůrné opatření, ale vy byste na to měli dbát, když je nějaké hodnocení toho dítěte, tak byste měli hned přispěchat. Jo, a nezapomněl si, že vlastně ten toník má mít víc času, má mít benevolentnější hodnocení a tak dále. Prostě to připomínat, mluvit o tom děcku. Jako kdybyste byli jeho rodiče a vlastně pořád manažerujete okolo něj to prostředí. Případně vedete asistenta pedagoga, pokud máte. Budeme o tom ještě, doufám, že máme čas, budeme o tom hodně mluvit. To je velký hráč na poli, na tom hřišti, kde se pracuje s žákem, s podpůrkama a to budeme říkat, takže to určitě ještě připomenu. Tak, Libore, můžeme přesunout. Tak, jak vypracovat individuální vzdělávací plán nebo plán pedagogické podpory? Tak, v každém případě individuální vzdělávací plán vypracovává škola teda na základě doporučení ze školského poradenského zařízení. Plán pedagogické podpory je tedy první stupeň podpory, takže o něm rozhoduje škola. V obou dvou případech vypracovávejte ve spolupráci s uvádějícím učitelem a výchovným poradcem, protože ti by vám v tom určitě měli pomoct. Pokud nejste třídní učitel, tak se vás tady bude týkat ten předmět, pro který tedy je na základě doporučení z poradny potřeba ten individuální vzdělávací plán. Vypracovat případně ten plán pedagogické podpory. Rodiče by měli být prokazatelně s obsahem seznámeni a měli by ty dokumenty podepsat. Zase vás velice ve stručnosti provedu tedy individuálním vzdělávacím plánem pedagogické podpory na naší škole. Vidíte, že tam je samozřejmě cenzura, takže nějaké zdůvodnění tam musí být. Tohle, co musím říct, že opravdu je poměrně administrativně náročnější věc.
Pokud se tomu třídnímu učiteli v té třídě takových žáků sejde třeba 5, tak pak opravdu má dvakrát do roka co dělat, plus tedy hodnocení toho individuálního vzdělávacího plánu. Libor, já se tě hned zeptám, je tady totiž dotaz. Kdo zpracovává plán pedagogické podpory? Já jako řadový učitel osobně, nebo to náleží výchovnému poradci? Výchovný poradce bych se divil, kdyby to tady zpracovával. Takže si myslím, že by to měl teda dělat třídní učitel ve spolupráci s těmi učiteli toho žáka. Určitě si myslím, že výchovný poradce nespracovává plán pedagogické podpory. Pokud ano, tak teda je svatý, ale on je potřeba, aby to zpracovával ten, kdo to děcko dobře zná, kdo s ním bude pracovat, protože vlastně ve chvíli, kdy zpracováváte plán pedagogické podpory, tak na to děcko myslíte, posíláte tam nějakou energii, promýšlíte to, co pro něj udělat. A to je to cenné, co vlastně nastavuje potom ty kroky nějaké podpory. Tak poprosím o další slide. Organizace výuky, způsob zadávání a plnění úkolů. Možná se zeptám, Jirko, jak vypadá individuální vzdělávací plán třeba na vaší škole, jestli se to nějak zásadně liší? Jo, taky jsme si vytvořili takovouhle podobnou strukturu a nemáme to až takhle sofistikovaný, máme to opravdu jako jednodušší strukturu a tadyhle ještě ve škole nám bylo řečeno, že od nového roku musíme vypracovat plán pedagogické podpory pro každého žáka. Víte co, je to vždycky na domluvě s tou konkrétní, s tím školským poradenským zařízením. Pokud oni to vyžadují, tak je to potřeba, protože zřejmě i dokládáte ten PLPP, když jde děcko na vyšetření. Jo? Od nás to v životě nikdo nechtěl, proto my si to vytváříme s ohledem na to dítě a ne s ohledem na administraci, aby jsme měli nějaký papír. A vždycky na tohle další slide. Prostě pamatujte. No. Asi už to trošičku možná zkrátíme, takže poprosím o další slide. Tohle to je tedy první stupeň, ten druhý se pochopitelně liší, protože tam to musí být rozepsané na jednotlivé předměty. Takže si myslím, že to asi jenom projdeme, vzhledem tomu, že ty prezentace dostanete, tak si myslím, že se klidně na to můžete potom klidu podívat. Důležitý je třeba čtvrtý řádek od spora, a bylo to personální zajištění, že teda vlastně na tom spolupracuje i ten speciální pedagog třeba. Tady máme plán pedagogické podpory. Je to v podstatě něco podobného, akorát je to trošku jednodušší a zase je to první stupeň podpůrného opatření, takže je to v kompetenci školy. Tak můžeme zase pokročit trošku. Teda na závěr samozřejmě by měla být ještě stránka u toho individuálního vzdělávacího plánu s podpisy, ale tam byste to moc neviděli, protože by bylo všechno cenzurované. Tak, můžeme dál. Tak, jak pracovat se speciálními vzdělávacími potřebami, včetně žáka nadaného, je potřeba si uvědomit, že podpůrná opatření nebo nějaký speciální program tvoříme i pro žáka nadaného. Jo? A tady je potřeba si rozlišit, jestli se jedná o žáka mimořádně nadaného, což je v podstatě diagnoza. Tam žák je mimořádně nadaný třeba v matematice, ale selhává nám v sociální oblasti, v začlenění do kolektivu, v nějaké pojmologii, úplně v jiném předmětě. A žák talentovaný, to jsou ty jedničkáři, to jsou ty děti, které nám studují bez problému. Jo? Takže žák nadaný, mimořádně nadaný, je v podstatě diagnoza. Tak. Takže důležité je především respektovat specifika toho žáka. To znamená opravdu být seznámen s tím, v čem žák selhává a ten jeho handicap respektovat. Vytvořit prostředí, ve kterém se žák bude cítit bezpečně. Já se tady u toho potřebuji zastavit, protože jenom dítě, které se cítí bezpečně, tak k němu přichází veškerá naše intervence vzdělávací. Dítě, které se necítí bezpečně, je jakýmkoliv způsobem ohroženo, ať už od nás, nebo od kolektivu, nebo že má nějaký svůj diskomfort, on prostě potřebuje, třeba dítě autistické potřebuje mít zabezpečené své prostředí a tak dále, známe to všichni. Takové dítě se potom stará, nebo takový žák se stará opravdu jenom o to, aby eliminoval tyhle ty hrozby. A co my tam s ním děláme, to jde úplně kolem něj. Takže
to bezpečné prostředí, to je úplně alfa a omega. Tak je důležité ošetřit třídu, protože my vlastně tomu žáku dáváme nějaké úlevy a třída by to nemusela, pokud je to nějakým způsobem vlastně nezveřejněný, je to něco, co jakoby tajíme, tak to můžou brát jako nějaké nadržování, nespravedlivost vůči nim a tak dále. Takže je potřeba s těmi žáky pracovat, mluvit o tom. Prostě Toník je, pracuje na své maximum, on potřebuje teď pracovat na tom, aby se dobře mohl soustředit, proto bude mít svoje místo tady, bude mu třeba často pomáhat paní asistentka. Jo? Takže takhle úplně otevřeně, čím víc, samozřejmě neříkáme diagnózu, nijak nedehonestujeme to dítě a je tady důležité, abychom jakoby těm ostatním dětem ten kolektiv ošetřili, aby oni se necítili, že jsou nějakým způsobem v nevýhodě. Určitě využijte možnosti doučování, pokud se jedná o nějaká podpůrná opatření v nějaké specifické poruchy učení třeba. Komunikujte o žákovi s asistentem pedagoga, pokud ho máte, tak tohle je strašně důležité, abyste pořád jeho pokroky i jeho potíže, abyste o tom věděli jako partneři. Jste tam dva pedagogové v podstatě, vy a asistent pedagoga. Mít to vykomunikované. Zase to, co jsem říkala minule, jste manažer toho dítěte, to znamená, že potřebujete, abyste o svém, tady o tom žákovi mluvili s ostatními vyučujícími. No a samozřejmě monitorujte jeho pokroky, potíže, konzultujte to s uvádějícím učitelem, všichni určitě máte nějakého svého mentora nebo uvádějící učitele u vás nebo zkušeného kolegu, kterému věříte, s výchovným poradcem. Vytvořte, a tady tahle ta část patří tomu nadanému žákovi, kdy vy vlastně vytváříte i pro tohoto nadaného žáka prostředí takové, abyste rozvíjeli ty jeho silné stránky. A zároveň, abyste ho podpořili v těch jeho stránkách slabých. Takže nezapomenout ani na žáka nadaného. Tak jestli můžeme dál. Tak a teď jsme si říkali, že budeme se chvilečku věnovat spolupráci s asistentem pedagoga. Já vidím, co přibývá otázek do chatu. My určitě jsme si s Liborem už na začátku řekli, že všechny dotazy zodpovíme. Pak vám řekneme, jakým způsobem. Ale teď pojďme chvilečku k tomu asistentovi pedagoga. Asistent pedagoga je další pedagog v našich hodinách. Je tedy potřeba, abychom si nějakým způsobem přerámovali, že to není ani žádná kontrola, ani nikdo, kdo vás bude hodnotit, kdo vám kouká pod pokličku. Je to prostě člověk, který vám pomůže eliminovat obtíže daného žáka nebo nějakým způsobem zasaturovat třídu, aby vy jste se mohli věnovat žákovi s podpůrnými opatřeními. Takže tady je důležité, já když jsem sepisovala tady to desatero, nebo s Liborem, když jsme to připravovali, tak jsme si říkali, že je strašně důležité si zvědomit, že asistent pedagoga a učitel, že to je tým, který posunuje toho žáka a nejenom žáka, ale celou tu třídu. Vztah asistenta pedagoga a učitele by měl být na velmi profesionální úrovni. Asistent prostě není žádná služka, není to holka pro všechno, je to další pedagog, proto by ten náš vztah i před těmi dětmi dáváme jim nějaký vzor komunikační, takže měl by být respektující, partnerský. On totiž není žádným naším osobním asistentem, aby nám nosil kafe a aby nám jako sloužil, to určitě všichni víte. A zrovna tak není osobním asistentem toho daného žáka, protože rozdíl mezi osobním asistentem a asistentem pedagoga je markantní. Osobní asistent je ten, který se třeba stará o vozíčkáře a to je ten, který právě zajišťuje, že doprovodí třeba žáka na toaletu a tak dále. Asistent pedagoga je ten, který ho má posunovat v tom vzdělávání. Tak, učitel respektuje jako dalšího pedagogického pracovníka ve výuce, to už jsme si říkali, ale důležité je vidět ten bod 5, že ta zodpovědnost za vzdělávací proces ve třídě je na učiteli. Prostě učitel je manažer té hodiny a asistent pedagoga je ta podpůrná osoba, která má pomáhat jak učiteli, tak žákovi, tak zbytku třídy.
Kompetence asistenta pedagoga je jasně vymezená. To znamená, že asistent pedagoga určitě neplánuje tu hodinu, nezodpovídá za to konkrétně, co se žák v hodině naučí, nezodpovídá, jaké metody budou použity a tak dále. On je podporou toho učitele a těch ostatních žáků. Sválně jsme dali do závorky nejen toho žáka podpořeného. Takový ten vzorec, kdy sedí asistent pedagoga u konkrétního žáka a celý den, to řeknu ošklivě, jakoby ho stalkuje, protože ho neustále sleduje, vlastně žák si chviličku od asistenta pedagoga neodpočne, tak věřím, že tenhle ten vzorec už na školách není. Asistent pedagoga by měl mít v rámci třídy nějaké své pracovní místo, svůj stůl, kde pracuje, kde monitoruje tu třídu, kde monitoruje to, jak učitel vede hodinu a reaguje na učitele a na potřeby té třídy. Učitel hodně zapojuje asistenta pedagoga do vzdělávacího procesu, na dalším slajdu se dozvíme jak. Asistent pedagoga a učitel se pravidelně scházejí. Já vím, že v tom běhu toho školního života je to velice náročné, ale je to strašně fajn. I kdyby před hodinou jste si měli ve čtyřech větách říct, o co v té hodině půjde. Budu tě potřebovat dneska u Toníka, budu tě potřebovat u skupiny žáků, kteří s tebou budou vzadu ve třídě číst, budu tě potřebovat, aby si dohlédla na jednu skupinku a tak dále. Tak je to určitě dobře, protože ten asistent nemůže vždycky vycítit, co od něj potřebujete. Tak, asistent pedagoga se účastní vzdělávání sborovny, porad a života školy. Pokud je to jenom trošku možné, tak by se měl ten asistent pedagoga vzdělávat spolu s námi, posunovat se, žít stejnou filozofií jako celá ta škola. To znamená prostě být jeden z týmu. No a asistent pedagoga pomáhá třídnímu učiteli ve sledování vzdělávacích posunů žáka v jiných předmětech. Uvědomte si, že pokud učíte na druhém stupni, tak je to právě ten asistent pedagoga, který s tím žákem prochází všemi předměty, zatímco vy jste s ním jenom v tom vašem daném předmětu a pak se musíte spolehnout na to, co vám řekne kolega o tom žákovi, ale ten asistent je tam všude s ním, takže to je dobře taky s ním komunikovat. No a pojďme na další slide, kde jsme se snažili napsat, jaké možné způsoby právě, jak vás může ten asistent pedagoga v té hodině podpořit, jak může pomoct té třídě. Takže zaprvé je to samozřejmě konkrétně podpora toho žáka s podpůrnými opatřeními. Jo? On mu dovysvětluje látku, může s ním dokončit práci, může mu pomoci při pochopení zadání, může s ním odejít na chvilku ze třídy, pokud je to žák s nějakými specifickými poruchami učení, s nějakým ADHD a tak dále. Může mu pomoci při zápisech domácích úkolů, podporuje ho při přípravě organizace pomůcek a tak dále. Tak to je, kdy on se plně věnuje v souladu s doporučením školského poradenského zařízení tomu konkrétnímu žákovi. Potom je tam tedy, že podporuje žáka s podpůrnými opatřeními v socializačních záležitostech. To znamená, že on mu pomáhá nastavit pravidla chování. Je potřeba si uvědomit, že pracujeme třeba s dětmi autistickými, kteří nerozumí některým socializačním věcem, takže on mu právě pomáhá, provází ho, zapojuje ho do kolektivu třídy, podporuje ho v komunikaci, dovysvětluje mu ty konkrétní situace, co se tam odehrálo, proč děti reagovaly třeba tak a tak. Dále podporuje pedagoga, to znamená vás, pomáhá vám třeba připravit pomůcky, pomůže vyrobit pomůcky, pomůže připravit prostor pro vyučování, to znamená, vy mu můžete říct, až přijdu do třídy, prosím, potřebovala bych, aby děti seděly už třeba ve hnízdech, aby ta práce mohla hned začít, takže třeba tím, že asistent pedagoga je tam i o přestávka, tak už třeba řekne děti, pojďte si připravit. Já se omlouvám za slovo děcka, protože u nás se to běžně používá, tak za to se omlouvám. Děti, pojďme připravit si už třeba pracovní místa do hnízdeček a tak dále. Tak pak samozřejmě může podpořit i skupinu žáků, protože já jako učitel potřebuji třeba pracovat s polovinou žáků na nějaké nové látce a asistent pedagoga ve stejné třídě může pracovat se druhou skupinou žáků třeba do pracovního sešitu. Může ale i podpořit celou třídu, kdy já se budu konkrétně věnovat tomu žákovi s podpůrnými opatřeními,
a asistent může pokračovat v práci s ostatní, se zbylou třídou. No a samozřejmě asistent pedagoga také podporuje rodinu žáků, to znamená, že třeba u těch žáků, kteří potřebují, aby rodiče byli informováni, co se v tom daném dni třeba žákovi podařilo, s čím by potřeboval pomoc, co je potřeba pro žáka připravit třeba na další den, tak může asistent pedagoga napsat e-mail rodičům, nebo se může samozřejmě asistent pedagoga, a je to i žádoucí, účastnit konzultací s rodiči. Takže přesně tak, jak je to tu napsáno. U nás je asistent prostě parťák do pohody a nepohody, dává mi reflexy, konzultuje s ní své nápady na hodinu. To je úplně přesně tak, jak to má být. To je přesně ono. Také jsem si to tu napsala. Není to kontrola, je to parťák. Je tady jeden dotaz, ten mě do vás zaujal. Dobrý den, chtěla bych se zeptat, co mohou dělat rodiče dítěte z IVP? Tam je trojka. Zatím IVP, to asi máme dotazník. Dítě má z asistenta pedagoga i psychické potíže a těší se do školy, když ví, že asistentka pedagoga nebude přítomná. Žádost o změnu asistentky pedagoga byla poslána, avšak bez výsledku. Možná bychom asi potřebovali vědět, komu ta žádost byla poslána. Jestli na vedení školy, anebo do té poradny. Pokud na vedení školy a bylo to bez výsledku, tak mě jako napadá asi možnost kontaktovat přímo to školské poradenské zařízení, tu poradnu, do které ten žák dochází. Je to tak? Souhlasíš se mnou, Jirko? Já se omlouvám, já jsem už teďka četla dotazy, tak jsem tě úplně nevnímala, ale věřím, že to říkáš správně. My totiž máme posledních 10 minut na naše setkání, tak já jenom v rychlosti, 7. My jsme vyčerpali to, co jsme vám chtěli říct, a teď pojďme letem světem rychle na nějaké dotazy. Já tady třeba zrovna čtu... Asistent pedagoga, jsem ráda, že říkáte to, co říkáte. U nás asistenti sedí celou hodinu vedle slabého žáka a pomáhají mu. Nevěděla jsem, že je tam pro celou třídu. Asistent pedagoga je tam primárně pro to podpořené dítě. Ale pokud já se potřebuju přeci věnovat tomu podpořenému dítěti, tak tam nemůžou zůstat zbylí žáci bez nějakého pedagogického vedení. Proto je tam v tu chvíli ten asistent pedagoga. A opravdu představte si, že ať sehnete, kam sehnete, tak u vás bude sedět dospělák a vás to eliminuje z kolektivu třídy, prostě stigmatizuje toho žáka s podpůrnými opatřeními. To opravdu není žádoucí. U nás je to teda ve škole tak, že v podstatě pokud to není vysloveně nějaký křiklavý případ, jsou samozřejmě, ale takové ty běžné případy, tak i zaručujeme rodičům, že zbytek třídy v podstatě nebude vědět, ke komu asistent pedagoga je. Prostě ten asistent pedagoga se rozdává všem dětem. Tak to je. A samozřejmě si monitoruje toho svého žáka, ale já taky jako učitel. Tak to je určitě důležité. Vybral jsi si něco, Libore, z těch dotazů? Dobrý den, když se vyplňuje plán pedagogické podpory ještě před kontaktováním poradny? No, plán pedagogické podpory, ten vyplňuje vlastně učitel, třídní učitel na základě rozhodnutí školy. Že? To je první stupeň podpory, o němž rozhoduje škola, takže si myslím, že plán pedagogické podpory není nijak vázaný na návštěvu žáka v poradně. Tak a já jsem si vybrala, čekám to od září v rámci osobního života v roli matky. Je to takový zvláštní krok do neznáma od výběru asistenta přes obavy, co tam ten náš človíček bude vyvádět, sbírám veškeré informace a tak dále a tak dále. Určitě to není vůbec jednoduché, protože samozřejmě tady bude další člověk, který bude s vaším dítětem pracovat. Je velice důležité nastavit jako čelou komunikaci s tou školou a být informovaná o tom, kdo ten asistent pedagoga je, mít možnost se s tím konkrétním asistentem setkat, protože je asi strašně dobře, když ten asistent i pedagog zná ten pohled z domova, čím žije to vaše dítě, jaký má handicap, s čím se musí potýkat, prostě mu ho jakoby odtajnit, prostě mu ho představit, jaké má silné stránky, jaké má slabé stránky, a vytvořit ideálně tým, vy, třídní učitel, asistent pedagoga, případně vedení školy. Určitě je moc dobře, když budete s tou školou spolupracovat. A
věřím tomu, že to všechno dobře dopadne. Tak, tady jste si hodně psali o tom, kde studovat speciálního pedagoga, to je skvělé. Určitě, určitě ve svých kolektivech někoho takového najdete. Dobrý den, chtěla bych se zeptat, co mohou dělat rodiče dítěte z IVP 3. Dítě má... To už jsem teďka říkal, no. Jo, pardon, to jsi říkal. Tak, pojďme dál. Já to, jo, to je speciální pedagogika. Tadyhle. Téma benevolentnější hodnocení. Pokud vídám žáka jednou týdně na předmětech, méně hlavních typů přírodopis, mohu se čistě subjektivně rozhodnout. Že například aktuální test je relativně těžší, to znamená, aby asi mohl 3 ze 6 žákům ze 3 z P udělat potíže, to znamená, vytvoří mu jiný, příště bude mít stejný, případně individuálně posunu bodovou škálu, nebo v tom musí být nějaká objektivnější pravidla, žáků z PO2 má mezi 120, spoustu, těžko se mi nastaví nějaká stabilní pravidla. Tak určitě, tak je to tak, že vlastně my tomu žáku s podpůrnými opatřeními dáváme ty úlevy v průběhu toho školního roku, to znamená, on má třeba kratší test, má ho, jak jsem říkala, větším fontem, má na něj více času na vypracování, ale pak už pracujeme s těmi známkami, pokud tedy hodnotí, takhle ještě ideální je, pokud je to žák s podpůrnými opatřeními stupně 3, tak my těmhle dětem jednoznačně u nás ve škole dáváme slovní hodnocení. Jo, protože to děcko, dítě má úplně jinou startovací pozici, začíná úplně z jiného místa. Ono se může snažit, ale ať dělá, co dělá, tak vždycky na tu trojku bude. Proto se tady přimlouváme za slovní hodnocení. A pokud tedy známkujete a nejde to jinak, tak dáváte ty úlevy v průběhu roku, a pak už používáte ty známky, které jste získali, protože vy si obhájíte, že dítě dostalo úlevu při vypracování té práce. To je důležitější, než mu dát na konci roku o známku lepší, protože my potřebujeme to dítě nedemotivovat, my potřebujeme, aby mělo chuť se vzdělávat, aby na ten úkol dosáhlo. Případně mu dáme možnost nějaké opravy. Co potřebuješ k tomu, aby tvůj výkon byl kvalitnější, aby si zkusil se v tom posunout. Nám přece nejde o ty známky, nám jde o to, aby se to dítě posouvalo, tak proč mu nedat znovu šanci? Takže tak. Tak tady jeden dotaz, kdy vlastně je škola nespokojená s přístupem školského poradenského zařízení, s přístupem poradny, tak vy pochopitelně sice někam jakoby spadáte, ale můžete, nebo rodiče můžou vlastně to dítě vzít i kamkoliv jinam. Jo, není jako nezbytně nutný. Tak a vypadá to, že se nám přihlásila Monika, takže asi budeme končit. Koukám, že nám zbývá posledních asi 5 minut, tak já možná poprosím, jestli třeba ještě jeden dotaz si vyberete, který bychom zodpověděli. A je tam řada dotazů poměrně dlouhých, která stojí za přečtení a možná delší odpověď. Takže jestli budete souhlasit, tak bychom tyto dotazy sebrali, vykopírovali, připravili odpovědi a poslali bychom odpovědi všem vám účastníkům zhruba do týdne, protože některé ty dotazy opravdu chtějí asi delší promýšlení a věřím, že se vám budou hodit i v další vaší praxi. Tak možná jeden poslední dotaz, který bychom... Já tady vidím, jestli můžu, ten dotaz tady byl totiž víckrát. Od kolika let tedy zvažovat zpracování plánu pedagogické podpory pro dítě, které má jakýkoliv potíže, Věrko? Určitě na tebe. Určitě okamžitě. Jo. Jak jsme si řekli, že vlastně ten plán pedagogické podpory je to, že se nad dítětem zamyslíme, že hledáme cesty, že se na to sejdeme s kolegy, že zkusíme najít nějaká, vlastně naše, to, co máme my v rukou. Asi zřejmě to je teda dotaz z mateřské školky. Tam určitě můžeme hned, a jak jsem říkala, nemusí to být sáhodlouhé cvičení na 2 A4, ale teď se zaměříme na činnosti útoníka, na činnosti, které mu pomůžou, já nevím, třeba ve zrakovém rozlišování nebo v nějaké prostorové orientaci, nebo nějaké motorické třeba sklidnění, jo, nějaké relaxační metody a tak dále. Takže to je to, kde teda tohle má smysl. My se prostě zamyslíme s ostatními kolegy, profesionály, vymýšlíme nějaké cesty, zavoláme si rodiče, skonzultujeme to s nimi. Co vám funguje, když to nik odmítá pracovat? Co vám funguje, když má motorický neklid?
ty mámy jsou odbornice na své dítě. Oni, když ucítí, že ho nemusí za každou cenu obhájit, ale že se z vás stává nějaký pracovní tým na podporu toho dítěte, tak oni vlastně poradí, co jim zabírá. A nebo sami můžou být v nesnázích, takže hledáme cesty. Proto je tady i to školské poradenské zařízení. Zase ho pojďme brát jako partnera. Pojďte nám poradit, co s tím. A když jste tam psali, že s nimi třeba nemusíte být spokojeni, pozvěte je k vám do školy, udělejte si na to čas, zkonzultujte konkrétně, ať se přijdou podívat. Tady jsem viděla velice složitý případ dítěte, které, nebo žáka, který odmítají s ním pracovat, speciální pedagog a tak dále. Pozvěte si ty odborníky ze školského poradenského zařízení přímo k vám do školy, ať se na toho žáka podívají přímo v procesu. Nastavujte ta podpůrná opatření do toho IVPčka přímo s nimi, tak, aby byla smysluplná. Já děkuji Věrce a Liborovi. Poprosím ještě jednou o vložení dotazníku pro ty z vás, kdo nebyli přihlášeni hned na samém začátku dnešního webináře. Ti, kdo vyplnili krátký dotazník, tak už ho vyplňovat znovu nemusí. Jde pouze o zjištění délky vaší praxe, tedy abychom věděli, kdo jste vy přihlášení účastníci. Dnešní webinář bych ukončila a chtěla bych jménem Národního pedagogického institutu a projektu SIPO poděkovat vám za účast. Opravdu byla hojná a z dotazů bylo vidět, že je to téma, které vás zajímá, které řešíte a nebo budete řešit v nejbližší době. Chtěla bych poděkovat našim lektorům Věrce a Liborovi za to, že nám zprostředkovali pohled do praxe a zejména za to, že se dokázali podívat očima právě začínajících učitelů a vytáhnout to nejdůležitější z tématu. Doufám, že dnešní informace využijete, že vám pomohou právě ve vaší praxi. V chatu už máte prezentaci, také jsem tam vkládala i desatero, které tady bylo snímáno v prezentaci. A ještě teďko přikládám odkaz na web projektu SIPO, kde najdete i další podpůrné materiály a informace k podpoře začínajících učitelů. Také můžu slíbit, že další materiály pro začínající učitele připravujeme a objeví se na stránkách SIPA v nejbližších měsících, takže se určitě máte na co těšit. Takže děkuji vám za pozornost a popřeju vám hezký zbytek dne. Také děkujeme.